je Willow Street, tady přesně vím, kde jsou jaký kurz objekty, to je úplně stejný jak ten žlt, jo. Je to tak, já jdu do sklepa, tam to bývá. Hele, karti, fotím. Co? Já že by hnedka tady? To si děláš prdel, ne? Ty tady po mně letěl hrnek v obyváku. Kámo, a ty tady po mně letělo... Je to tak? Dobře, takže to chci akorát nahodit pojistky a najít kost. To je, pojistky mám? Ne, já jdu nosit equip. Jdeš nosit equip, super. Vlastně jakoby, že kurz objekt máme taky, takže potřebujeme akorát tu kost, no. Hele, tak tohle je docela easy. Máme ghosta hnedka. Baterku za zubu není, to je pro nubáky. A kost už mám taky, super. Tak a jdeme odhalit ghosta, kámo. Úplně speedrun jak svině. Jo, no, já už jedu speedrun. Mám docko, writing, kurvy, krucifix, serem. Tak, super, jdu pro další equip. Má tam rozeseru docka a kameru. Běžím pro další. Dobře, docko spirit box kamera, to nám musí stačit. Má takový trošku speedrun, ale jde mno. Ne, to jsem úplně nechtěl, pojď. Beru UVčko, beru tohle třeba. OK, vidím tady Ghost Orb. OK. Halo, tady impulzovi. Dobře. Halo, tady impulzovi. Odpovídá všem. Jo, dobrý, super. How old are you? Where are you? Are you here? Are you friendly? Can you talk to me, please? To vypadá, že Spirit Box to úplně nebude. Zas to bude buď to Obake nebo Mimik. Jo. Jo. Máš... Hele, zase 6 prstů, kámo. A kde? Tady na okně. No tady, je tam vodka. Teď jsem se malem postral. Event, ale vůbec ho nevidím třeba. Já jsem ho taky neviděl. Byl jsem připravený s foťákem, jo, ale neviděl jsem. Byla na zemi. To je asi sůl. Jo, to je sůl. Pryťá poty. Počkej, měla by tady být MF5, já se jdu podívat do auta. Já si tady položím s dovolením radši ještě jeden křížek, kdyby náhodou, jo? Hele, jako fakt tu MF5 můžeš měřit zvenku, jo? Tady je MF3. Vidím. Ale já tady dělám fotky, víš jak. Teď jsem se vám posral. Tak mu rozsvítíme, ne, ale... Debilovi. Tak. Jo, choď mi tou soličkou, nádhera. Tamhle něco schodil. Ale nevím, co to bylo. Nevadí, kolik máme fotek. Ještě jednu a můžeme. How old are you? Where are you? Are you here? Já jsem ready na všechno. MF5. Takže můžeme jet pryč, jo? Jo, je to obake. Počkej, ještě fotku jednu potřebujeme. A potřebujeme krucifix a jo, to udělám. Okay. Já tady jsem na fotky, takže ho vyprovokuji, já to vyfotím a jdu pryč.
Dobře, jdem to vyrepelentit. A nebo si můžeme zahrát kartičky, no. No to nahá. Na to koule nemám. Dobrý. Dobrý, máme fotku. Další z tří hvězdičkový. Samý. Ty vole. Tak tohle bylo snad moje nejrychlejší vole fazma vole v životě. Okay. Teď ho musíme nějak na... Ať to zapálí. Já tě radši rozsvítím, jo? OK. A budu koukat za oknem. Na tohle koule nemám ho provokovat. To je divné, ale... Jako co, že nemám koule ho na to provokovat, jo? Jo. Tak bojím se na, že zaútočí. No. Hej, Dušan, show me, please. Show me. Bro, show me. Show me, please, show me, give me a sign, please, show me, give me a sign, please, show me, please, show me. Show me, please, show me, please, show me. Kill me. Attack me. Nechce si zahrát karty? A tak můžem, viď? Že jo. Mě to nevadí, že umřu. Tak počkej, já je vemu. Jdem na to. A ten krucifix taky, ne, taky zastaví to? Ne. Jo, paráda, je tady safe place, úplně luxusní. Akorát s těma kartama vždycky musíme vyběhnout ven. Tady dát lízačku. Kolo štěstí, super pohodička, zahodit karty a zalíz dovnitř, to je celý. Bojím se. Smrt mora. No tak zalez, to je, že tě sežere. Co jsem to vymyslel? Karti. Jak mě hledá, ne? Tak kunda. Mě nenajde. Konec. Hrajeme dál, jo? Jo, jasně. No, pěkný měsíček. Wheel of Fortune. Jo, kolo štěstí. Věž. Zase kolo štěstí. Fool? Možná, že schořel. Jo, schořel kříž. Aha, to nevadí. The Tower, takže věš asi. Ano. Zase Tower. The Hermany nějaké. Jo, Hermafrodit, Hermit. No. Tak. Asi konec. A hotovo. Můžeme jít. Tak to bylo rychlý. Jeď, pohoda. Tak čau, Dušan. Prvý pápá Dušan, měj se hezky. Tak, zahráli jsme si pěkně, karty jsme si zahráli, Dušana, všechno máme. Je to tak, tři hvězdičkový fotky, úplně všechno, dobrý, jedem. Ty karty, to je snad nejlehčí ze všeho. A teď sleduj, jak to byl zase mimik, tyjo, normálně jebne. Ne, dobrý, máš štěstí, byl to obake. Já už vidím, jak... Jak to zase bude? Zase ne asi, a přesně před vchodovejma dveřma.
Pojistky jsou buď to nahoře, ne? A nebo někde tady za schodama, nebo co? No, teď si nejsem jistý tady u té mapy. Za schodama nejsou, ty budou... jo, já už vím, kde budou. Jo, tady ta mapa se mi nějak sekla ze začátku. Ale nevadí, to nevadí. Že já jdu nahodit pojistky, po případě Ouja to není, pojistky jsou nahozený. Tak. Kolik máme teplotu? To je pohoda. To bude tam u tebe zase. Jo, vidíš to, já bych mohl taky měřit teplotu, že jo? Já tady zase chodím a hledám kost. Mám to. Jo, mám je kost. Je to tak. A já mám ducha. A jde po mně, vole. Kokot. Tak jo, jdu pro equip a jdu na to. To je speedrun, víš jak, tady to. Okej. Okay. Ta hra. Tady někde musíš... První je krucifix, ten nesmí chybět nikdy. S ním se cítíš aspoň bezpečně, s tím krucifixem. Že kámo, tady je takový problém, jo. Že kdybych aspoň věděl, co má být za kurz objekt, abych věděl, co mám jako hledat, jenomže když nevím, kde tady jsou, jak... A, už mám i kurz objekt, výborně. Takže říkáš, že to bylo nahoře, jo? Je to tak, už to tady setupuju. Už to tady jede. Dobrož, no naplňu. Tak já jdu teda fotit aktuálně to, co jsem našel. Mě to tady jede na plný obrátky už. Tomu se říká speedrun Jarda. Tak jo, hledáme pro další věci. Takže máme tohle a teď kde byla ta kost skurvená? Jak to tady vyházal na zem? Já mám pocit, že byla někde tady, jo. To je on, čo tady je. Takže jestliže je to nahoře, tak jdeme nahoru. No hned to uvidíš, tam to všude bliká. Jo, vidím. Kam odpovídá, je to pohoda. Dobrý. How old are you? Where are you? Are you here? Are you friendly? Can you talk to me, please? Halo, Dušan, Radio Impulse. Impulzovi, tady Impulzovi. Halo, tady Impulzovi. Radio Impulse. Halo. How old are you? Where are you? Are you here? Are you friendly? Can you talk to me, please? How old are you? Where are you? Dobře. Tam nabíhám s kamerou, neboj se. Dobrý den. Takže hop, bych tady něco trochu viděl. Hop, hop, hop. Máme tam pana Orbíka. Hezky pěkně. Asi, já nevím. Mínus teploty. Je to Orb nebo ne? Už mi tu kameru zabývám. Jo, je to Orb. Potvrzu. Je to Orbík. Já ho viděl na vlastní oči. Já nikdy nelžu. Jo, tady je. Stanní mrazivé teplota, tak jdeme na to. Jdeme. Já jdu pro další sůl, ale můžeš fotit sůl pomalu a jistě. Já jdu pro další. Je tady UVčko, potřebuji UVčko. OK, běžím, rychle. Jo, je to UVčko. To by měl být Huntu teda. 3 a 4.
Tady máš, pak jestli chceš vyfotit, už tam není UVčko. Jo, je tady. Tady máš pak UVčko i. Tady máš taky UVčko. Kamo, teď já jsem UVčko fotil a ono mi ho to nevzalo prostě. Jako tady ty ťápoty, co tady byly, jo. No, UVčko tady na dveřích. Nevidím. Tady. Jo, ty mi to vzalo, ale ty ťápoty to nebralo z nějakého důvodu, to je normálně rozbitý. Kolik nám chybí fotek? Už žádná. Co máme dělat? Detektuj parabolickým mikrofonem, jdu pro to, dejte mi to sem. To se nesmíš bát. Co tam je za úkol ještě? Detektujte paranormální zvuk parabolickým mikrofonem, což jdu splnit. Ať je jeden člen vašeho týmu svědkem paranormálních jevů a utečte duchovi během útoku, aniž by někdo zemřel. Jo, to by se asi dalo. Že potřebujeme ten event, no hlavně. Já jdu parabolu. Jak jsem tady zabloudil. Dobrý. Hej, tady je taková tma, kurva. Kde jsi ty, pičo? Tenhle ten neřve, ne, do ucha. Ne. Je, schořel kříž. Ale v úkolech není, takže je nám to prdlaj splatný. Mít pryč? No, můžeš, no, pojď si s tou parabolou, stoupnout sem takhle ke schodům asi a čum prostě směrem k té místnosti. Bude nejrozumnější, než s tím šašit v té místnosti. Mám to splněný. Paráda. Že teď potřebuju akorát event a utíct mu. Co takhle event třeba? Show me please, please show me. Show me please. Give me a sign. Tady jsou zase kartičky, jo. Jo. Máš sedmičku teď. Z dvojky hned na sedmičku. To skočí. Jo, paráda. Desítku. Hunt? Tak, konec. Máme všechno splněný? Jo, úplně všechno máme splněný, fotky máme full. Paráda. Takže zase můžeme jet, počkej, cože to bylo Huntu? Je to tak, Huntu, no. Tak jedem. To je paráda. Jo, my tady jedeme speedruny jak smíně dneska. Až na ty dva, vole, no, Pearsonové a tamto. Jo, ty se docela nepovedli, ale jináč to bylo v pohodě.